Vždycky, když slyším latinskoamerické rytmy, chce se mi tančit a to celou noc. Bohužel to nejde, protože umím pouze tyto dva kroky, které jsem se učila plné dva roky. O to víc se těším na reportáž o zumbě. Jenom netuším, jestli je vhodná i pro těhotné melouny. Zumba je vhodná pro všechny, bez rozdílu taneční úrovně věku, ale aspoň trošku se předpokládá, že by ženy měly mít smysl pro rytmus a tancovat rády. Cviky se dají naučit velmi rychle, jsou jednoduché. Během prvních dvou lekcí už většina žen ty základní kroky zvládá. Co mě nejvíc motivuje, asi to, že hodinu od hodiny cítím na sobě pokrok a nejenom v tom, jak vypadám, ale i to v tom, jak se pohybuju. Takže když jsem na začátku nezvládala, řekněme tomu, nebo nechodila jsem na latinskoamerické tance, tak teďka si myslím, že bych bez problému dala nějakou salsu, čaču a tak dál. Při zumbě se dá zhubnout, když se dělá pravidelně jednou, dvakrát týdně, tak se spaluje docela dost kalorií. Je určitě to zpevnění těla a držení těla, protože jak jsou poskládané ty sestavy, tak to člověka nutí prostě to tělo držet správně. Ne? Vlastně zapojíme úplně celé tělo, jako ruce, nohy, zadek, všechno, takže určitě výsledky vidíme. A hubnou se hlavně partie právě ty nejproblematičtější kolem břicha, zadku, boku. Těhotné maminky mohou cvičit zumbu do určitého měsíce, pak by měly vynechat takové ty skákavé pohyby a tance, ale mohou. Ona je to většinou droga, takže oni se toho ani vzdávat nechtějí. Od začátku vynechávám skákavé pohyby, takže tancuju spíš tu pomalejší choreografii a to tělo si určitě řekne. Nalákala bych asi hlavně na tu latinskoamerickou muziku, která je úžasná, když ji posloucháte, tak v podstatě ztratíte jakékoliv zábrany a stůd a mám zkušenosti, že všechny ženy, které přijdou, si to užívají. Thank you.